Sí, ¿no? Ja, Vojtech, dobrý den. Mohu prosím mluvit s paní Ševčíkovou? A co jí potřebujete? Já potřebuju k věci, kterou zpracovává ona, tak. Mohl bych odpovědět. Já, prosím. Ješa Vojtěch, dobrý den, paní Ševčíková, já jsem vás chtěl informovat o skutečnosti, kterou vlastně víte už, když jste byla u nás, prováděla jste prohlídku karavanu. Tenkrát před lety jsem na nějaký půdě našel brokovej náboj a ten teda jste v tom karavanu nezajistili. Tak vlastně já jsem teda o tom vlastně informoval při té příležitosti i státní zástupkyni, kdy jsem vlastně v podstatě řekl, že ona dělá chybu, nebo že jste udělali chybu, když jste zajistili ty malorážkové náboje, protože i z vyjádření policejního útvaru v Kolíně od oddělení zbraní a střeliva se jedná o střelivo kategorie D až B nebo A, nevím. Nebo C, jak oni to tam prostě, ale ta nejmírnější kategorizace dle nich je D, jo, tudíž prostě by se podle toho mělo přistupovat. A já vám tedy říkám, že vlastně teď mám právě akorát ten brokovej náboj, ty malorážkový náboje jste si zajistili a teď mi zůstal tenhle kategorie D, pak mám teda akorát do svý flobertky náboje flobert, jo. Já moc nerozumím, co mi chcete říct, No, já máte náboje do flobertky, no ne, tak to je někde. Ano, jo, ano, to můžu mít, že ano. No. Ten brokovej náboj, ten taky můžu mít, protože to je střelivo kategorie D, když je ta brokovnice vyrobená. A máte jeden, jo? Jeden, našel jsem ho před lety někde na půdě, když jsem byl malej. Jeden náboj do brokovnice? Ano. Jo, a když jste byl malý, takže je to nějakých 20 let starý. Ježiš, ne, já myslím jako tak. Asi 10 let, nebo já nevím, jak je starý, tak možná 6 let zpátky, nebo já nevím, co jo, ale tak jo. Prostě, no, zkrátka prostě mám tenhle ten náboj a je to prostě taky kategorie D. A já teď nevím, jestli o ten jeden náboj chcete to trestní stíhání rozšířit, protože je právě kategorie D, takže by právě nějaký ty dvoustovce těch malorážkových, nebo kolik jich tam je zajištěnejch, vůbec to nevadilo teda, jo. Protože to je taky kategorie D a taky teda, jo, byste mě mohla za to trestně stíhat za tenhle náboj kategorie D, a nebo jestli teda si ho můžu ponechat s vaším vědomím, protože vy víte, že je kategorie D. Pane, to já takhle nemůžu říct 100%, že je kategorie D, protože já samozřejmě nevím, co vy máte. To, že vy mi do telefonu říkáte, že máte brokový náboj. Je ráže 12, ráže 12, růžový barvy, nevystřelenej s brokovou zápalkou, prachovou náplní, nevystřelenej tedy ocelovými broky. A vy máte brokovnici? Nemám brokovnici. Dobře, tak si nechte tenhle náboj a nechci rozšiřovat trestní stíhání vaše o tenhle jeden náboj. A to z jakého důvodu? Protože víte, že byste narazila a udělala chybu? Že se jedná o střelivo kategorie D, proto odmítáte. Ale víte co, helejte, jestli máte nějaký, já moc dobře nevím, co po mně chcete, jestli máte nějaký náboj, který si myslíte, že nemůžete držet, protože nejste držitelem zbrojního průkazu, tak ho odneste na nejbližší policejní stanici, odevzdejte ho. Jestli si ho chcete nechat, víte co, já takhle po telefonu nevím, co vy držíte v ruce, jo, to tak, se tak nedá ano, moc tak my to můžeme udělat takhle vlastně, protože tam oni by ten zákon měli, jo, o zbraních a střelivu znát, takže já teď tedy půjdu třeba na ten nejbližší útvar, vemu náboj, jo, tam prostě budu trvat, aby to řádně zadokumentovali, tudíž aby mi prostě předali fotografie a
veškerou prostě dokumentaci toho náboje, který já jsem jim tam prostě oproti podpisu vydal, s tím, že jako to je u té amnestie, že vlastně ty zbraně nebo to střelivo je možný legalizovat. Takže když právě je to střelivo kategorie D, tak to projde jenom formální legalizací, tím, že vlastně policajt si přečte vlastně příslušný výklad toho zákona o zbraních a střelivu, tudíž je vlastně střelivo do zbraně kategorie D je oprávněná držet osoba starší 18 let. Tak jako tam. Stejně jako tam ty náboje, tam o žádným vlastnictví zbraně není ani písmenko, že to můžu držet jenom pokud vlastním tu zbraň, to v tom zákoně není, ani v té nový novele. Takže buď by se měl někdo vzpamatovat a já bych tímhle způsobem měl teda dostat zpátky prostě na základě tohohle paragrafu ty náboje, které jste mi zajistili, ty malorážkový, anebo teď by tedy mělo být rozšířeno moje trestní stíhání o tenhle jeden brokovej náboj, s tím, že já pochopitelně budu v trestním řízení nadále argumentovat tím, že se jedná o zajištění nezákonný, že tím došlo k neoprávněnému zásahu do mých majetkových práv a z toho vyplývající případně vaše potrestání, až to někdo z vyšší instance potvrdí, že tomu tak skutečně je, že jste pochybili, protože jenom soud může vykládat zákon, zákonodárci ten zákon vlastně vytvářejí, schvalujou, ale to vy jistě víte. A když vytvořejí zákon, který říká, že prostě zbraň je tohle, nebo ji můžu držet za takových a takových podmínek a já to prostě splním, tak prostě si to nemůžete vysvětlovat jinak. To je jako, kdybych televize dělal s tím. Pojďme se domluvit, já vám budu volat, protože vás budu potřebovat vyslechnout i... To vyhovovalo, to vyhovovalo, až teda... A jsme se domluvit, že byste ten náboj přinesli sebou. Já se podívám, co to je. Skonzultuju s kolegama z Kolína, z toho oddělení pro zbraně a střelivo a uvidíme, co to máte a jestli tam jít můžete, nebo co s tím dál. No jo, jenom, že tam ty taky můžu mít a já se obávám, že zase pochybíte. To je zase v tom spise. Je teď už nejenom zpráva toho oddělení pro zbraně a střelivo, ale je tam znalecký posudek speciálního pracoviště z Kladna, ve kterým se říká, co to je za náboje a jestli je můžete nebo nemůžete mít bez zbrojního průkazu. Jo? Takže tam je znalecký posudek, tam se to můžete všechno dočíst. Že tam je znalecký posudek, tak to znamená, že to je prostě znalecký posudek od úřadu pro zkoušení zbraní a střelivo, jestli se nepletu. Ne. A kdo ten posudek vydal? Nějaký soukromý znalec, který... Ne. Hlejte to, já vám... Máte právo nahlídat do toho spisu, takže no, můžete klidně podívat podívám, po telefonu. Já vám rozumím, jo, já vám rozumím. Ano. To ho moc nevyřešíme. Takže pojďme se domluvit tak. Zavolám vám kdy, ano. Jo? Ano. To časově nějak dali dohromady, protože u toho budu zase ještě nějaký advokát, musím to domluvit. Hlavně jsem advokátem, takže... No, ne, počka, aha, ono to není v téhle věci, takže ne, aha, no, to, ne, to ne. To ne, to se domluvíme spolu, když byste při té příležitosti toho výslechu svědka v tamtý věci chtěl nahlídnout do toho svýho spisu, tak ho můžu přivíst, jo? Jo, rozhodně, můžete ho přivíst, ano. No. Dobrý, to se rozumíme. Tak mi zavolejte,
pak mi zavolejte kvůli termínu, no mě řekla každopádně jenom o to, jestli teď uděláte znova tu chybu, že rozšíříte o tom jako to trestní stíhání, anebo prostě... Vemte s sebou ten náboj, já takhle po telefonu opravdu nevím, co máte nebo nemáte, je potřeba, abyste to přinesli vždycky, jo? A vy mi ho odejmete v rámci zbraňový amnestie. Já nevím, pane Ješajan, rozhodně ta amnestie je vždycky vyhlášená, jo? To není tak, jo? To není stálá věc. A amnestie je vyhlášená, ale já se... A domluvíme se, až uvidím, co vlastně máte, jo? Jo, ano, jo. Dobře. A ty malorážkový náboje tedy podle vás nejsou střelivo v kategorii D, jo? Pane, že já na to mám znalecký posudek, já si to z hlavy nepamatuju, nejsem u sebe v kanceláři, nemůžu si to ani nalistovat, jo, ale... Prosím vás, paní Sečníková, na výklad zákona nepotřebujete znalecký posudek, když ten zákon něco říká. Já nemluvím o výkladu zákona, vy se mě ptáte, co za kategorii máte ty náboje. Já vám to nejsem schopná teď říct, protože se stojím na protože, to, že já to vím v ruce. Protože takže, kategorii těch nábojů určuje zákon, ne znalecký posudek. Proboha, no, paní Sečníková, kam jsme se to dopracovali? No právě. Takže je zbytečný se o tom domlouvat po telefonu, zvlášť když já do toho spisu nevidím, takže je potřeba se domluvit, já vám ho přinesu, vy se podíváte, jo? No a já vám ho taky přinesu, jako ten náboj. Jasný, jo, takže. Jo? Já si myslím, že budete zírat a já taky. No, jako vždycky. Ano, jako takže vždycky. Takže jsme domluveni, já vám zavolám. Ano, nasle. Mějte se, nasle. Ano, nasle, to sedí.